Konečeva, a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího let's playe ze hry LEGO Star Wars The Complete Saga. Dneska bychom měli už snad teoreticky dokončit příběh této hry a de facto i příběh celých hvězdných válek v LEGO kabátku. Hrajeme stále šestou epizodu se jménem Návrat Jediho. Pro všechny, kteří nevědí, tak původně Návrat Jediho se měl jmenovat Pomsta Jediho. Jenomže George Lucasovi, nebo respektive asi řekl bych někomu z jeho týmu, to přišlo dost hloupý, protože Jedi je přece ten dobrý, ten na vyšší úrovni, ten nejhodnější z hodných, tak přece je hloupost, aby se mstil. No a tak se teda to přejmenovalo na Návrat Jediho a pomstu si užili až Sithové o pár desítek let později v epizodě 3. Tohle je jedna z mých oblíbených scén, kdy C-3PO vypráví vlastně jejich dobrodružství pouze pomocí zvuků a jejich primitivního jazyka, což je dost boží. A můžu uznat, že i Ewokové jsou prostě super. Potvrdí, že nejsou, tak je mi ho docela líto. Ano, ta scéna, že Ewokové dokázali porazit elitní 501. jednotku. Jo, to je trošku na hraně a dost diskutabilní, ale kde mám? Ježíš, my tady můžeme hrát tentokrát jenom za střelící pandulák, no, tak to je konec. Tak to budeme umírat ještě víc, protože se s těma střílecími... Ale tak už jednou to tak prostě bylo napsaný. A řekněme si na rovinu, že Ewokové se dají stále lépe trošku zkousnout než Gungani v epizodě 1. Tak. A dám, že tady někde bude zase nějaký ten vystřelová. Tady nás vystřelí někam na severní pol. Tak co tu mám? Nic? Tak jo, no, tak asi není nějaká cesta teda. Tak se na to zasekne úplně všude. Můžu hrát za Ewoka? No můžu hrát za Ewoka, tak proč nehraju za Ewoka? Poink, poink! Radši se neptám, co za měrý kuličky to střílíš, chlapče. Tak. Super. Tak. Tohleto prolejzání bylo hodně důležitý vlastně ve všech LEGO Star Wars hrách. Akorát třeba v LEGO Star Wars 1 to bylo důležitý, protože jste tam takhle prolejzali malýma dírama s Anakinem Skywalkerem a podobně. Takže to bylo rozhodně zajímavé. A tady něco je. Takže tam bude Artu. Ne, C3PO, vždycky je to ten druhý. Nikdy to netrefím na poprvé, to je hrozné. Tak, už jsem se konečně rozhodnul, co budu hrát teda po LEGO Star Wars. A bude to Star Wars Jedi Knight Jedi Academy. Je to jedna z mých vůbec nejoblíbenějších her na světě. A na začátek, na takový rozehřátí, si dáme jednu, dvě hry multiplayeru z boty, protože i když se mi povedlo konečně narazit mluvám se, na pár her v rámci multiplayeru, tak upřímně řečeno nejsem zas tak úplně v kondici, abych to mohl někomu předvádět, protože ty lidi, co toho hráli, hele, stormtroopři, co to hráli jako doteď, jsou rozhodně mnohem lépe vycvičení než já. A bohužel čas se na mě podepsal a hold, už si ani nepamatuju, jak pořádně někoho vyzvat na souboj, což je samozřejmě velká ostuda a strašně mě to mrzí, ale zase na druhou stranu
Nebudu zase to přehánět s nějakým učením se. Každopádně během, nedělám si jako, jako není problém, sadím se, že během hraní kampaně, která je taky výborná, a kde hrajete za úplně nový hrdiny a setkáváte se se starými dobrými hrdiny, tak si nedělám iluze, že bychom se tu hru pořádně nenaučili ovládat. To opravdu ne. Co je za problém? Nemám. To tam nemám? Mám. Tak. Tak, to ti to trvalo. Jinak všimněte si, že Endor je dosti podobný planetě Kashyyyk, což je domovská planeta Wookiee, nebo i našeho chlupatého přítele Chewbacky. Tak, super. A máme tu výtah do další obrazovky. Super. Jdeme na to. Wow! Tak, krása. Tak, každý si vyberte jedno místo. A jedeme dál. Pouc, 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 hrajeme jako Han Solo. Tak. Další nějaký informace ohledně nových Star Wars her jsou. Respektive jsou to jen spekulace, není to vůbec nikde potvrzený a vůbec jako bych za to asi zatím ruku do ohně nedával. Ale zdá se, že vývojáři v DICE skutečně velmi tvrdě a usilovně pracují na vytvoření nového Star Wars Battlefrontu a několika, hádám, řekl bych, šťastlivcům se prý povedlo zachytit nebo vidět nějaké ty záběry. A údajně, aha, a údajně se tak můžeme těšit na dlouhou příběhovou kampaň, která by měla být delší, než je zvykem u tohohle typu her. Hane Solo, co tam takhle... Ježiš, tak jako co? To jako budu muset teď doběhnout pro druhý ovladač. Tak. Han Solo se tady proběhnul. Tak, třeba ho to odsekne. Tak, super. Dokáže zatáhnout i zapáku. To je frajer prostě. No, a má to být dlouhá kampaň, která se odehrává vlastně od klonových válek. Začátek by měl být někde během klonových válek a končit by měla někde mezi epizodou 6 a 7. Což, jako řekněme si na rovinu, to zní absolutně úžasně. Jenom nevím, jako za koho budeme hrát, protože když se na to podívám logicky, tak ten, komu bylo na začátku klonových válek, jako dejme tomu 18, tak to, tak kolik mu bylo na konci epizody 6, respektive mezi epizodou 6 a 7, což by nebylo nejhorší, že jo, protože tam furt můžeme si říct, že dejme tomu ještě jako ve 40, v 50 s jejich lékařskou péčí určitě bude možný nějakým způsobem zasahovat do bojů. Zajímavý by bylo, kdyby se jednalo o dejme tomu nějaký rodinej tenhle ten příběh. Třeba, že bychom hráli za otce a syna. To by bylo taky úžasný. Ale zase na druhou stranu v klonových válkách, pokud se nepletu, tak jako normální, dejme tomu normální jako normální lidi byli zaměstnáváni pouze jako vyšší důstojníci, což znamená ne ten, kdo přímo přímo zasahoval do bitev, ale někdo, řekněme, kdo stál na tom kopci a pozoroval celou bitvu z dálky. To samozřejmě
To by znamenalo, jako, že se moc na boje nepodíváme. Ale tohle by byl podle mě výborný příběh na... Výborný příběh na... pro strategii ze světa Star Wars. Což by bylo boží. Ale o tom si povíme někdy jindy. O mých vysněných Star Wars hrách. Tak, čuj, super. Double kill, triple kill. Tak. No a... Co bych rozhodně uvítal, tak aby to bylo prostě se vším všudy, se zničitelným prostředím úplně stejně jako je Battlefield 3, potažmo 4, pokud tý samozřejmě doufáme, že to teda nepodělá jako Battlefield 4. No, dále, další informace, která mě velmi zaujala, byla, že by se měly některé souboje odehrávat souběžně ve vesmíru a na Zemi. Což teoreticky znamená, že byste z vesmírní bitvy mohli plynule přeběhnout do bitvy po Zemi. Což by bylo jako hodně hustý, kdybyste si prostě řekli, no, tady ve vesmíru je nuda. Jdeme si raději sestřelit pár těch pěšáků na zem. Takže to by bylo rozhodně úžasné. A rozhodně bych to uvítal. A upřímně řečeno, kdo by to neuvítal. Protože už jenom ten koncept, jakože si plynule přeletíte z vesmíru do toho. Údajně by měla být, bychom se měli dočkat všech důležitých bitev. Včetně jako bitvy o Endor, bitvy na planetě Hoth, nebo dokonce i bitvy o Coruscant bychom se měli dočkat. Což rozhodně říkám za sebe ano, protože bitva o Coruscant, jako ta vesmírná bitva, je jedna z mých nejoblíbenějších vesmírných bitev ve sci-fi vůbec. A to už je co říct. Když jsi zase tenhle ten chodící bazmek. Tak. Nemám ho rád. Tak. Už umři. Tak. Tak, super. Jsem frajer s ATSTčkem. Pokloňte se přede mnou. Pro mě hranice neplatěj. Wow, tamhle je další ATSTčko. A další ATSTčko. Takže ty ATSTčka nebudou úplně zničit. To bylo úplně nejlepší. Wow, zničím vás. Wow. Jsem ničitel ATSTček. Tak, to máš. Jo, víš co, u toho bunkru. To je hezký. Tady to nebylo. A co mám ještě zničit? Vidím tady nějaký katapulty. Tak. Kdybych chtěl zničit dveře toho? Nemám. Nevadí. Ježišmarja, no tak dobře, jo. Tak. Tady máme Hana Sola, šup. Šup. Tak. Dá se, že tady si s něčím budeme muset ještě trošku zatočit. Jasně, plošinkou. Tak, co dál víme o Battlefrontu? O, multiplayer pro 64 hráčů, to snad nemá smysl ani říkat, že by se plánoval nějaký jiný. Nebo jo. Dobrá, takže tahle ta ptákovina je tady úplně o ničem. Asi kdybych hrál za nějakýho Jedi, tak možná k něčemu by to bylo. Tak. Zabereme si tady modrý diamantík. Nebo spíš modrou kostičku. Tak. On se nikdo na to navez do ATSTček, těch ostatních. Nebo do toho jednoho.
Tak, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš, tu máš. Super. Tak umři! Ježiš, co mu tak trvalo na tom, než umřel? Tak, šup sem. Musím se dostat nějak nahoru. Jo. Jasně. Chtěl by to nějaký průles. Evidentně. Evidentně to chce nějaký průles někde. Tady vidím, tady jsem si všiml něčeho podezřelého. Týhle, tohohle. Není to průles? Průles to není. Nevadí. Se podíváme na druhou stranu. Třeba na nějaký průles narazíme tady. Tak. No průles tady je, to jo. To se musí nechat. Jasně, a na to bude asi tady tohleto. Ne? Nebude asi. Tak nic. Tak nic, musíme se teda porozhlídnout jinde. Ale jak se tam čují dostal? On má dvojitý skok. No to mi neříkejte. No to je teda srandy kopec. Ocenčuj. Je, on se tam zasek, chudák. Pojď sem za náma, čujku. A tak čujiště, nezlob. Ach jo. Tak to zmáčkni, já nevím, kam se mám postavit. Co když se postavím sem? No, tak nic, no. A jak ty ses tam dostala? Jak se tam dostali? Chápete to někdo? To je nějaký super podezřelý. U čujího bych to ještě pochopil, ten může mít nějaký dvojitý skok, když je to ten stromový borec, ale... Princezna Leia? To jsem vždycky rád, když se na něčem takhle zaseknu. No, protože já vím určitě, že musím stoupnout na tamhle tu ptákovinu. Ta ptákovina posune tamhle ten hák, kterým se potom můžu vystřelit nahoru. Tak, to je jen tak ve zkratce. Ale jelikož tam nevidím žádný průchod, podchod, nic, tak... No. Co dělají ty katapulty? Střílej po ATSTčka. Jak jsem si myslel. Ach jo. Nic? Proč jsem si vybral tu snad druhou nebo třetí nejpomalejší postavičku v téhle hře, abych tam doběhl? Jo, ono mu to padá pod balistický křivce, to je dost jenom. Aha, tak jo, myslel jsem, že tady bude něco na to. Nastavení není. No a už tam jsou všichni. To nikdo nemůžete zatáhnout za tu páku, prosím vás. Tohle to je nějaký podezřelý. Blbý je, že já se k ní nemůžu přidat. Já, ha, už vím. Jasně, já jsem idiot. A zapomínám na jednoduché mechaniky. Tak, super. Odseknu to. Krása. Ani to nebylo. Chtěl to jenom zapojit na chviličku to růžový mezi ušima. Šups. Šups. Teď schodit tu bombu.
Jasně, tady pod tím budou schovány kostičky. Tak, další plošinka. Tak, super. A ještě jedna věc, co se ohledně toho Battlefrontu týká. Tak prý si nemáme dělat iluze o tom, že bychom se z hraní Battlefrontu dozvěděli nějaký spoilery. Prý v žádném případě. A že budou DLCčka v rámci toho, takže tam bude zase nějaký Battlefront Premium nebo něco podobného, zase prostě tohleto, který budou obsahovat nové mapy a hrdiny. Protože stejně jako v Battlefrontu 2 budete hrát nejen za obyčejného nějakého vojáka, za prostě obyčejnou pěchotu v multiplayeru, ale pokud dosáhnete určitých jako schopností a určitého stupně božství, tak se vám dostane té cti, že si budete moci zahrát jako jeden z hrdinů, například Darth Vader, Luke Skywalker a tak dále, jak to bylo i v tom v Battlefrontu 2. V jedničce to ještě nebylo. Umřeš, jo, neumřeš. Co je toto? Je to výtah? Je to letadlo? Je to možná obojí? Je to malý TIE Fighter? To je boží! Všichni chceme malý TIE Fighter. Povinně příběhový tahle ta hrečka, nebo to je takový nedůležitý jako 90% věcí, které jsou v LEGO Star Wars. No, nejdřív půjdeme vyzkoušet toto, co to udělá. Ahoj, já jsem taky Stormtrooper. Tamhle vidím nějaký průchod, takže... Jo, asi tam musím vyskákat. To bude asi tohleto, ale ještě se půjdu podívat nejdřív, protože jsem takový roztěkaný, jak se podívám i sem. Co tady novýho? Au, schůze! Teraz zruším vaši imperiální schůzi, pánové a dámy. Pokud jsou v imperiální armádě i dámy. Vyskočíme nahoru. Aha, jsem se měl letat s Artu. A Artu to vypadá se zdá zvládne i sám. Ale v mých rukách to bude určitě bezpečnější. Tak, nepotřebuji C3PO dokonce, to je ještě horší. To je moje nejmí oblíbená postavička v LEGO Star Wars, protože pomalej a nic neumí, podle mě. Ne, že by Artu byl jako to, ale ten je aspoň rychle a umí lítat. Tak. Super. To je druhá ze čtyř. Potřebuji teda ještě dvě. Jasně. Takže potřebuji Artu a zůstat zase nahoru. Asi. Hádám. Tak. Vidíte, jak umí hezky lítat, frajer jeden. Artu váckej. Tup. Jasně. Teď postavíme tady průchod malýmu Ewokovi. Tak, super. Ne, ne. Tuc. Střílím po tobě svoje bobky. Tak. Tak a zbývá nám teda už jen jeden. Jak vidíte, jak jsme super výkonní. A to znamená vyřešit tam tu skákací hádanku. Nad kterou se teda nově rozhodl jsem se zamyslet. Ach jo.
Tady je další a další mačkátko. Takže to je další stupíneček. A tady je další stupíneček, což jsou tři stupínečky. Ano, tři stupínečky, které nám zajistí věčnou slávu. Jo, a já potřebuji ještě jeden stupíneček, abych to mohl... Wow! To bylo pěkné. Ne, já potřebuji další tu, já to potřebuji jenom tady spojit, zase udělat jakože baterku, ono se to spojí a teď se to nahne. Ano, udělá se plošinka. Na plošinku vezmeme tady frajera. No, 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 zajímalo by mě, kolik z vás tady mých fanoušků hrálo Star Wars Battlefront 2. Kolik z vás se těší na Star Wars Battlefront? Bez čísílka, ale v podstatě je to Battlefront 3. Schválně by mě to dokázalo zajímat, takže mi napište do komentářů, kolik z vás to je. Tak. No šup. A jdeme na to. Jdeme postavit bombičky. Jedna bomba, druhá bomba, třetí bomba. Mně se líbilo v té scéně, ve filmu, jak Han Solo vzal ten balík těch náloží a jak je mrsknul po jednom z těch stormtrooperů. To by potom důstojníkovi, to bylo prostě super. Tak, štíty jsou dole a může proběhnout obrovská masivní vesmírná bitva. Kde? Oh, to muselo bolet. Masivní bitva, která je další, patří do dalších mých oblíbených bitev v rámci hvězdných válek. A je to hlavně kvůli tomu šílenému útěku z vybuchující hvězdy smrti a jak vyletí prostě ten Lando Calrissian a, super a všichni mají strašnou radost a super. Ale ještě předtím, než se dostaneme k té bitvě, nás čeká souboj otce se synem. Souboj dobra a zla, přičemž v tom zlu bude kousek dobra, takže to dobro nakonec chodí to zlo do velký díry, hluboký do jádra hvězdy smrti. Je to prostě takový klasický příběh jako z pohádky. Tak, Luke Skywalker odlétá na rozestavenou druhou hvězdu smrti, o které si rebelové myslí, že ještě není dokončená, ale všichni moc dobře vědí, že už je plně operabilní a schopná vystřelit. Takže potom admirál Akbar může prohlásit tu slavnou větu It's a trap! Tak to přesně nebylo. Ještě mělo dojít k souboji, ale dobře. Nechme to. Vidíte, ve zle je trochu dobrá. A tak... Aha, budeme bojovat rovnou proti císaři. Tak to je ono. Tu máš, císaři, císařskej. Palpatine, palpatinovskej. Ono je docela jako hodně těžký uvěřit. Ale... Ono je docela hodně těžký uvěřit, že... Tak. Že ten Palpatine v epizodě 6 je úplně stejný jako ten Palpatine v epizodě prostě 1 až 4. Ano, stráže. Jsou to ty nejelitnější vojáci z elitních vojáků. Ku podivu, nejsou to kloni, takže i pod tímhletím červeným mundurem se může skrývat osoba jiné barvy kůže, nežli bílé. Nebo řekněme, nežli Jango Fett. To ale jsou pěkně tuhý, to jsem si nechal. No hora. Tak. A jinak na téhle scéně je prostě úplně nejlepší. To, když si
když se Luke rozhodne, že nebude prostě s Vaderem bojovat. A schová se tady pod to trůní místo. Semhle, tady pod tohleto. A tam ho Vader prostě čte v té síle a... Pane jo? Aha. Tak, super. A teď Vaderovi dojde, že jako, když se mu to nepovede s Lukem, tak je zde ještě šance, že se k temné straně síly přidá jeho sestra. A to překvapení ve Vaderově hlase je podle mě naprosto úžasná věc. Au, dobře, to je docela smrtící. Dobře. Aha, super. Power up! Power up! Power up! Pojď. Tak. Super. No, pojď. Běž k Vaderovi, běž rychlej z Luku. Užij force speed, když je to nutný. Ale to tě Obi-Wan ještě asi nenaučil. Tak. To máš, zlí císaři. Tak, krása. Hádám, že teď budeme muset zase s těma dvěma ocasama bojovat. Wow! Wow! Luku, je o tebe velmi pěkné, že tam stojíš a koukáš, jak ti masakrují tatínka. Ale že by to bylo jako kolegiální, to se taky říct nedá. Kde je? Tady je. Tak, tu máš jednu ránu. Tak, ups. Super. No jasně, že musíš vylíst to, tak pojď. Pojď, Luku, to zmáknem. Oni tu jsou další ocasové, tak já se budu taky jenom koukat. Tohle je nejúčinnější kombo v celý hře, prostě skákání. Tak, super. Ty, saři, nám neunikneš. Luku, děláš si srandu. Dobrý. Ale musím uznat, že takhle by ten souboj byl mnohem zajímavější, jako. Bok po boku, otec se synem. Umřeš! A teď, starý Palpatine. Teď zemřeš. Wow, banzai. Já ti to říkal. Takhle to bylo ve filmu. Šup do díry. Zlo si uvědomilo, že je v něm ještě dobro. Chytlo větší zlo a hodilo ho do díry. Přesně jak jsem říkal. Já jsem prostě tenhle ten. Bohužel Darth Vader umírá. A následky zkratu jeho dýchacího přístroje, který už prostě, jak dostal pecku od Palpatina, tak ten už to nezvládal. Navíc řekl bych, že i ztratil stejně jako Padmé vůli k životu, protože představa, že by se měl zodpovídat ze všech svých zločinů v rámci nějakých soudních procesů Nové republiky, by ho určitě zabilo samo o svý. Takže, tak. Ta hvězda smrti má ještě samozřejmě vybuchovat, jenže k tomu jsme se ještě nedostali. Tyjo, ten souboj jsem zvládnul docela rychle, takže teď ještě teda ta slíbená, konečně ta největší a nejlepší bitva o hvězdu smrti. Tyjo, jakou bitvu o hvězdu smrti máte raději? Tu první v epizodě 4 nebo tu druhou v epizodě 6?
Já musím říct, že tu druhou, protože tam je i ten vzájemný souboj těch křižníků a je tam prostě ta akce stíhačka na stíhačku a krásný rozkaz, že aby nepálili hvězda smrti jako do těch lodí a neničila je takhle jednu po druhý, takže se má prostě schovat mezi ty křižníky. A ta krásná věta, že proti křižníkům ale nevydržíme jako palebně moc dlouho. A Lando Calrissian na to řekne, no rozhodně vydržíme díl než proti hvězdě smrti. Prostě super. Tam jsme viděli admirála Akbara. Krása. A pokud bude i vesmírná bitva o Endor v tom Battlefrontu, tak na to se těším. Prostě mít v ruce X-Wing, ty brňo, víte, co bych měli k tomuhle přidat? Normálně podporu pro joysticky, protože a prodat nějaký Star Wars joystick a napálit si ho za fakt těžký prachy a já bych si ho stejně koupil. A pak bych si lítal ty hvězdní bitvičky jedno hezky po druhý. A máme v rukách Millennium Falcon, jednu z nejlepších lodí galaxii. On to tvrdí, že že existují v galaxii lepší lodě. Samozřejmě má pravdu, protože loď, která vlastně teď pravděpodobně ani neexistuje, která se jmenuje Jade Empire. Jade Empire, jo, vlastně jsem pletu hry od BioWare. Jmenuje se, no, Shadow, něco, jo. To zase zapomněl. Tak. Ale tady musím vzít asi tuhletu věc. A jasně. A napálit jí do tohohle. Oho, a tím zničíme ten křížník. Jasný, chápu. Takže musím sundávat bombardéry. Protože bombardéry mají tenhle ten blbinec. A pak zacílit na ten a zničit ho tím pádem. To dává smysl. Pojď sem ty bombardéry, jak tě viděl. Tak, krása. Bombardér, pilová kulička, vyhnout se všemu ostatnímu, vypálit pilovou kuličku. Další skvělá scéna, která je tady v té bitvě o Endor vesmírný, je jak se Han Solo loučí s tou lodí a teď to říká tomu, Lando Calrissianovi, že jako mu tu loď samozřejmě půjčí, ale že mu ji vrátí a nebude mít ani škrábnutí. A ten Lando se prostě začne smát jako úplný blázen a řekne, jasně starý piráte, ani škrábnutí. No a pak mu při první možný příležitosti urve prostě tu vrchní anténku, která byla změněna v traileru na epizodu 7. Je tady ještě nějaký tenhle ten křižník? Tohle jsou křižníky třídy Victory, pokud se nepletu. A jeden tady je, samozřejmě. Ano, krása. Schovaný před mými zraky a mými ostrostřeleckými schopnostmi. Ale bombardér. Bombardér je. Bum, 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 bum. Tak, šups. Výstřel a je tam. A ještě jeden. A bombardér, tady. Pojď sem bombardére, já tě viděl. Teď jsem tě viděl zase proletět tamhle. A teď jsem zase letěl na druhou stranu. A on už umřel. Tak, bereme si protonové torpédo, či jaké to je torpédo. A pálíme ho proti křižníku. A křižník tím pádem skončil. Tak hádám, že tady bude asi ještě jeden. Minimálně. Není. Tak. Křižníky padají. Alespoň v LEGO Star Wars. Jo a Mon Calamari a ne, jsou strašní střeva. Ve filmu jsou přehozený. Chudáka nenechá Lenda ani řídit, to je hrozný. Nenaj zlej. Tak a teď už konečný let do centra hvězdy smrti, kde nás čeká konfrontace s jádrem. A tohle je jinak taky jako super, jak tam prolítávají tímhletím. Tímhle tou konstrukcí. Ale tady je nějaká zase ta kuličková. Stačí jedna nebo jich bude potřeba zase miliarda?
A tady bude potřeba tři, tak ještě dvě. Tak ještě jednu. Krása. Plník, tohle je Millennium Falcon, neměl by palit z více rovně z jednoho směru. Boom. To jsem všechno dělal jenom kvůli tomu, že... Jo, až teď to potřebuju. Nebo nepotřebuju. Nebo jsem to potřeboval i předtím. Kolik si můžu tam brát naraz? Super, na pár brozdy. Kolik si můžu vzít těch kůliček naraz? Jeden, dva, můžu si vzít tři? Jasně, že si můžu vzít tři. Co by rohlíček nemohl, že jo? Teď mi letí dozad. A co takhle? No. Super, proč mi to neoznačilo tam ty předtím? Jako předtím je to vůbec neoznačilo, takže jsem jednu z těch fialových kuliček úplně vyplácal zbytečně. Tak. Beru si jednu do zásoby. Protože vidno, ty automatické řízení je v podání Lorda Rohlíka velmi velký problém. Tak. Postupujeme dál. Tak, vezmeme si dvě. Tohle je moje oblíbená pasáž. Uhu! Vážně, dozad. Tak, všechno vybuchuje kolem mě. Uau, Lord Rohlí. Se nebojí ničeho. A teď ten zase čtyři tyhle ty. No to mě podržte, fakt. Ne, jenom dvě. Super. Zničilo to aspoň tu jednu. A tu druhou to nezničilo určitě. No to je... Oh. Tady se zase backtracking, že? Tak jinak. Uhu. Můžeme si aspoň tady užít pořádné exploze. Já pil a pil a pil, jednu za druhou. Beru si tu hodu. A tady můžu potom někdy letět. Tak se otevři. Vystřel se, tref se. No, děkuji ti. A před námi už je samotná, já nevím, nějaký to jaderný palivo asi, nějaký to, už co? Au. Aha, takhle to se to má sundovat, jasně. On mi připomíná jednu z těch misí, co jsme hráli jako by ještě během kolových válek. Jak tam byla taky nějaká takováhle kulatá konstrukce. A co tady? O, můj bože. Jo, zničte to, zničte to. Děkuji. Jo, leteckých misích já prostě nemůžu hrát na to Team Jedi. To by prostě nebylo, to by prostě nešlo. Tak. Tady koukám, že potřebuju dvě tyhle ty. A dvě fialové bombičky. A hele, tady je. Pojď sem. Děkuji. Tam, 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 tadam, tam, tadam, pum! Vása, křížník potopen. Tak, tady je druhý. Torpédo, doufám, že mě teď něco trefí. Vása, je tam, hezky odrazem od zdi. A šup v bocu, ne? Já jsem získal nějakou červenou kostku. Aha, já musím tady tím torpedem ještě tohle, tak to je. A teď pryč odsud. Wow! Ne?
Nebo jo? Teď jsem tu hru rozbil. Ano. Unik před... výbuchem! Uá, nejepičtější z epických scén. Bam, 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 bam. Nesmí nás pohltit plameny, a když tak jenom na konci a na chvilku. Wow, máme tady, sbíráme další a další části našich kostičkových. Oh, ono to ještě pokračuje. Oh, ty plameny jsou fakt blízko. Neboj, Falcone, to zmáknem. Ale všimněte si, že tady jsme neurazili tu antenku. To je podvod. Tak, do třetice. Bude určitě poslední. Pojď. A pěkně. Pasky. Ještě, už máme 7. Tak, a je to tam. Zvládli jsme to. Uhu. Tak. Rebelové zvítězili. Impérium bylo poraženo. A republika bude opět republikou a ne nějakým impériem. Respektive, my nevíme, jestli republika bude republikou, nebo co to bylo, protože všechny příběhy odehrávající se po epizodě 6 jsou pouze legendami. Takže se nakonec můžeme dozvědět, že z princezny Leji se stala císařovna, Han Sola nový císař a Bůh ví, co ještě. Takže Super Story Unlocked. Dostali jsme achievement a já se s vámi tedy pro dnešek loučím. Příští týden se teda těšte na první díl z Jedi Academy, kde se podíváme na zoubek tomu multiplayeru z boty. A do té doby se teda mějte krásně, skladejte básně a u dalších videí se uvidíme zase velmi brzy. Tak ještě musíme dokončit příběh, sakra, to mi nemůžete říct, že ještě na něco čekáte. Vy čekáte ještě na závěrečný nějaký dodatek, co? No jen říct nemůžete, vidíte. Ano, Luke Skywalker po vzoru starých Jediů pohřbívá svého otce žehem, který, ano, naprosto dementním způsobem vystupuje jako ten, který byl v epizodě 3 a ne ten, který měl být původně, který byl i původně ten starý herec, co vlastně propůjčil tvář, protože hlas Dartha Vadera byl nadabovaný, nebyl to ten člověk, co byl v obleku. Stejně jako tak Chewbacca byl taky dabovaný, to jenom kdybyste to nevěděli. Jo? Tak. Ale prostě ta změna v těch titulcích je úplně na pěst, jako teda tato závěrečná, protože samozřejmě někdo argumentuje tím, že Anakin Skywalker zemřel jako jeho světlá strana takhle mladý, jenže on zemřel, protože se vrátil na světlou stranu, tak zemřel přece jako starý, ne, logicky. No nic, nebudeme se už o tomhletom hádat, takže mějte se krásně, skladejte básně a uvidíme se zase u dalších videí.